Takže zdravím vás, dámy a pánové, jak už jste si podle názvu dnešního videa mohli všimnout, tak dnešní video bude trošičku odlišné. Dnešním videu se podíváme na můj nový počítač. Každopádně předtím ještě začne video, tak bych vám chtěl říct, že pro vás má takovou challenge, že pokud do Vánocu chytneme 7K subů tady na YouTube a 2K follows na mojem IG, tak udělám 24-hodinový stream, takže budu moc rád, když hodíte sub na můj kanál, v popisku máte můj Instagram a hodíte tam i follow. A chtěl bych se vám dopředu omluvit, že tohle video nebude nějaký ultra high quality, něco všechno. Třeba sedím tam za tou kamerou, ne za touhle, hej. Vidíte, že tady sedím na zemi klasicky, protože prostě lepší úhel jsem nevymyslel. Každopádně myslím si, že to vůbec nevadí. Takže tak, to by bylo... Neumím mluvit, to taky nevadí. A ještě bych vám samozřejmě chtěl říct, že budu moc rád, když použijete kód BOOSTBAND v item shopu, hej. Všichni, co použijou tenhle kód a pošlou mě video na IG, jak ho používají, nebo si na něj něco kupují, tak si vás přidám. Myslím si, že to nebudeme obkecávat a jdem se na to rovnou vrhnout. Takže, pokud vás opravdu zajímá, nechcete čekat na komponenty, tak celý seznam komponentů i s cenou máte v popisku tohle videa, takže ho můžete jít čeknout. Tak a já už doufám, že jenom zvuk a kvalita bude v pohodě. Takže, máme tady jednu velkou bednu, který bude nejčekaný ten počítač. A pak teda poslali ještě bednu od základovky, hej, který jsou nějaký věci, nevím teda jaký. Můžeme se na to podívat. Podívám se tady na to. Je tady něco od Seasonicu, což nevím, co je co. Což jsou, jasně, hromada tady těchto kabelů, kdybyste jich neměli dost. Takže tak, dobrý, to my nepotřebujeme zatím. To nás prakticky vůbec nezajímá, tady je nějaký papír. A tady nic není nic důležitýho, hej, tady je... Ono to jako jsou krabička od těch komponentů, vlastně, hej, tady je prostě krabička od SSDčka, která je prázdná, krabička od ramek. Nic extra zajímavého. Tady jsou drátky, hej, kdybych si chtěl udělat mega OP kabeláž, kterou doufám, že mi udělali. CDčka na základovku. Další strašně moc nepotřebných věcí, šroubku a tedy. A pak už tady máme jenom nějaký plánky. A že jich je teda celkem dost. Špádně, jak říkám, tohle nás skoro vůbec nezajímá, tohle zajímalo je tam, ale nás zajímá tady tohle a mě taky zajímá, jak to rozbalím. Takže si tady vezmu můj profesionální nůž a ozvu se vám až všechny izolepy. A nebo možná, actually, to bude nejvíc easy v životě. Ukáž. Dobrý, nebude, ozvu se vám, až to udělám. Na tyhle videa vyroste něco lepšího, hej. Co si bude. Jestli chcete vidět, jak držíte, tak za vama je malinká plastová židlička a tu drží větrák. 10 z 10 youtuber, hej. Ok, jak vaně tohle už je ta samotná kejsa. Sundám ještě ten polystyren, to teda polystyren. Tady ten alobáč, to vidím ještě víc. Ej, bro. Počkat. Ah. Není zas o tolik těžkej, jak ten, co jsem měl. Jinakže toho ten starý počítač nebude žádný giveaway nic, ten jsem prostě prodal, ok? Protože tam já měl na streamu, co s ním budu chtít dělat a tak. A holy shit. Mám tady to sklo, který nechcete, aby prasklo. Ok, tohle je tam mega libově. Je. Yeah. Tady teoreticky být nemusí, že jo? Logicky. Takhle můžu sundat a holy shit. Tohle je actually sick. On tam nepůjde nic vidět, ale možná takhle. Tahle case je sick as fuck, čete, sorry, jsem zvyklý čteť. Takže, můžeme tam vidět, tady jsou ramky, no to moc nejde vidět. Má to tohleto sklo. Každopádně, tam jsou ramky, procesor, základovka, je tam 2060, ok, čete. Takže, jestli vezmu mobil, a jibaitit, nevezmu. Každopádně, je těžké vám říct si komponenty z hlavy. Každopádně, je tam 2060, 6GB, jsou tam 16GB ramky. Základní deska je Aorus, to je nic, co vám řeknu. Je tam AMD 5, co další číslo, už nevím, fakt vím toho mega málo. Ale jak říkám, kompletní seznam máte v popisku videa, koupila jsem to na přes CZCčko, nechala jsem si ho sestavit. A máte tam pak přesný název těch komponentů. Je tam SSD 250GB M2 a jo, my už si teďka užijeme jenom tady. Já zvýším zvuk,
v premiéru. Kdyby jim to šlo. Kámo, já jsem to posral, to je jedno. Kámo, posral jsem to. O, dobrý. Počkat. Pracuji na tom. Kámo, jak to je kolem toho omotaný, jebeti. Počkat, že to je, už tam skoro jsem. No, pojďme. OK, zasekli jsme se v V2. Kámo, je to kolem, ono je to jakoby potím. Nevadí, to si pak udělám. Každopádně, OK. Ten píš si fakt lebově. Tak, tady ještě je na vrchu jedna, můžeme taky. Oh, vy samozřejmě z toho nebudete mít ten libovej feel, ale je to sick as fuck, boys. Tak, takhle já vám tady ten kompo ještě jednou protočím, jak tak vypadá, takže tohle je, tady vidíme všechny komponenty, je to fakt libový, nevím, co všechno nám je RGB, nepotrpím si na tom, hej, jen přece to bude tam ležet po stole, takže mohl jsem tady RGB rámky, nedal jsem tam, ale RGB je určitě základovka, grafika, možná procesor bude svítit, nevím, hej, je mi to jedno, ale když má takovouhle libou skleněnou desku, hej, to je důvod, já jsem si ten počítač nechal poslat domů přesně kvůli tomuhle, protože jsem viděl, že to zapadlý bude skleněný a všichni víme, jak to opadlo s tadyho figurkou a úplně jsem nechtěl, aby to ptej pěkně samozřejmě psal, že kdybych se takoby, když se něco stalo, jak to můžu dát reklamovat, ale na tenhle kompo jsem čekal nějakých 9 dní a nechtěl bych čekat dalších 9 dní. Každopádně, takhle to tam vypadá. Takhle to tam vypadá z té strany, kde je to sklo, kde je to všechno vidět. Takhle vypadá. Bang. Tohle je. Yes. Tady je předek. Tady je tlačítko. Aha. OK, tohle je celkem interesting. Ježíš, já jsem idiot, čet. Já jsem idiotský. Já jsem byl zvyklý mít ten kompo takhle. Profil vloger. A teprve teďka mi došlo, že jsem celkem 2 IQ, protože ten kompl by měl být správně takhle, hej. Jo. Jste možná zvyklý mít váš počítač takhle, ale teď jsem se podíval na tady tohle, což jsou nohy. Takže ten počítač má být správně takhle. Yes, sir. Tak. Jsou idiotský, že to takzvaně. A ten počítač, hej, má být správně takhle. Tak tohle je jakoby vrch toho počítače, OK? Tohle je vrch, tady je že jo, zapínání. A tohle vidíte vrch. Tady je ta strana, hej. Tohle vidíte na té straně. Vím, všechny komponenty. A tady je zadek. To z něho weird, ale chápem se. A stojím tady na zelním tom, ale chápem se. Jo, tady je, tady bude. Chápem se, všechny monitory. A teda. Tak, tady. Displayport je HDMIčko, Displayport. A yes. Takže tak. Já jsem byl jenom idiot, protože, že jo, když se podíváme na tenhle kompo, tak on je jakoby spíš vyšší, než je do šířky, že já jsem byl vlastně zvyklý z mého starého, že vlastně jak jsem měl otočený dotej, tak vlastně byl můj starý kompo, ale je to jinak. Takže sorry, my bad, vy co jste si to pustila, už na začátku jste říkali, ište idiot, to je idiot, idiot. Sorry, každopádně takhle teda na ten PC, myslím, že tady bychom si mohli dát miniaturu, a nebo bychom ho mohli zapojit a podívat se, co tam svítí. To bychom mohli udělat, OK, jdu to zapojit. Může to být zapojený a můžeme se teď podívat, jestli bude svítit nebo ne. Že mačka, dal jsem tam samozřejmě power cable. OK, spustila se mi klimatizace jako kokos. Ej, OK, takže, co tady máme? Svítila se samozřejmě chlazení. A je tam svítí základovka. No jak to tam, počkejte, já vám dám trošku přední. Že takhle to vypadá, tam jsem já, ahoj. Svítí tady to chlazení. Tam svítí základovka. A yes, grafika teda nesvítí, I guess. Mám pocit, že jsem vlastně RGB grafiku nekupal, protože ji neměl skladem 260, takže asi proto ji nemám, ale i tak. Tohle je dost sick, hej. Jestli na to byl nějaký drivery, tak si to podsvítím, jak budu chtít, a myslím, že vetně to ještě bude pár good. Každopádně.
je ono. A jo. Ta nesvítí nejvíc, chtěl bych se pokusit tady dát nějaký thumbnail i tak, takže... Jestli to půjde, ono to úplně nepůjde, ale... Protože ten komplet prostě to, že tady bych chtěl nějaký thumbnail... OK, myslím, že v pohodě tam ne. Jak říkám, tohle není úplně můj vkus videí, každopádně i tak doufám, že se vám tohle video líbilo. Tohle ta PC, počkejte, že třeba streamy už s tím komplem jsou, ale jelikož já natáčím tohleto video, když mě ten komplet přišel a budu tam muset všechno stáhnout, zapnout ho, spustit ho celý, pak tam budu se stáhnout všechny programy, sestříhat to, vydat to, fajn nevidí. Tohle by bylo pro tohle video fakt všechno, doufám, že se vám to líbilo. Ještě plánuju do nového roku nějak upgradenout ten setup, že třeba na nový rok čekejte video i ohledně nového setupu kompletního. Takže tohle by bylo ode mě fakt všechno, díky moc, že jste tohle video dokoukali až sem. Ještě jednou kompletní seznam všech komponentů máte v popisku videa i s cenama. A jo, díky moc, že jste se dokoukali sem, hoďte like, odběr a čus.